můžou startovat. Karamelka je teprve 3letá písnička, která ještě trošku vypozlobit, proto máme tam k tomu vodiče. A jinak velice dobře skáče. Je včera dvojku a ne osmičku, ano? Tak zatím velice pěkné překonávání překážek, písnička je skokově dobře nadaná, ale viděli jsme ale zaváhání před překážkou číslo 2. Takže musela být písnička upozorněna, že se musí poslouchat na parkouru. A to všechno ještě potřebuje čas, aby všechno uzralo k tomu, že bude moc samotná překonat této písnice parkour. Tak už se nám může ke startu připravovat Hajnová a Jezabel, protože Karamelka má před sebou už poslední překážku. Takže prosím ty, aby byli nachystáni, aby jsme pokračovali co nejrychleji, protože je celkem teplo venku, už se moc nepotili. Takže poslední překážka překonána. Samozřejmě tady čas je